Robbie Williams prodal více alb a obdržel více ocenění Brit Awards než kterýkoliv Brit v historii. Na kontě má i několik hudebních cen MTV, je nazýván novým králem popu a byl zvolen největším umělcem 90. let. Jak začala jeho velká kariéra a kolik má v současné době na kontě? Robbieho rodiče se rozvedli, když mu byly 2 roky. Přesto rodina a rodiče pro něj v životě zůstali a stále jsou těmi nejdůležitějšími. Od malička se předváděl a hrál ve škole v divadelních hrách. Umělecky se vyjádřit dostal možnost i v hospůdce, kterou vlastnili jeho rodiče. Jako puberťák si hned po škole vydělával prodejem skleniček. A kdo ví, co by dělal teď, kdyby tenkrát jeho maminka nenašla inzerát na konkurs do kapely Take That a nepřesvědčila ho, aby se ho zúčastnil. Když se dostal Robbie do skupiny Take That, bylo mu 16 let. Tehdy tam měl hlavně tančit. Na jejich první koncert přišlo 10 lidí a jeden pes. Když zjistili, na jaké publikum cílit, že to jsou hlavně mladé faninky, přizpůsobili k tomu i svůj styl a jejich sláva začala prudce stoupat. Robbie, co by dospívající, si tenhle zájem ale neužíval a začal to řešit drogami. V kapele ho začal frustrovat styl, který skupina hrála, a objevily se i první velké neshody s manažerem. Nakonec se rozhodl po 5 letech skupinu opustit a vydat se na solovou dráhu, což se nelíbilo vydavatelství, které s ním mělo podepsanou smlouvu a po několika stání u soudu jim musel zaplatit kolem 5 milionů korun. První singl, kterým odstartoval novou etapu svého života, byl cover od George Michaela Freedom. Větší úspěch ale zaznamenal 4. vydaný hit Angels, který razantně zvýšil prodej jeho prvního solového alba a stal se v Británii dokonce nejlepším hitem za posledních 25 let. She won't forsake me. I'm loving angels instead. Odebírejte na YouTube kanál Evropy 2 a nenechte si ujít i další naše zajímavá videa. A co se ještě dnes dozvíte? Prozradíme vám, jaký rekord drží Robbie Williams v Guinnessově knize rekordů. Tak sledujte dál Music Spy. I když byl Robbie několikrát označován za bisexuála, na veřejnosti se chlubil partnerkami hlavně ze světa showbiznisu. Po jeho boku se objevila například Cameron Diaz, Nicole Kidman, Gary Halliwell nebo Mel C ze Spice Girls. Jeho srdce ale od roku 2006 patří už jen turecko-americké zpěvačce Aidy Field. Tu si vzal v roce 2010 ve svém domě v Los Angeles. O 2 roky později se jim narodila dcera Theodora a v roce 2014 syn Charlie. Robbie se netají tím, že propadl kouzlu plastických operací a nechává si do obličeje aplikovat botox, aby zakryl vrásky a cítil se tak lépe. Ovšem, s čím bojuje zatím marně, je jeho kolísání váhy. Trpí totiž chorobou, během které se nekontrolovaně v noci přejídá, aniž by o tom sám kolikrát věděl. Nepomáhají mu ani předepsané léky od doktorů. Tenhle zpěvák má za sebou z dob největší slávy slušnou drogovou historii, kdy se několikrát i předávkoval. Teď ale už několik let abstinuje a drogám se ze strachu z opakované závislosti obloukem vyhýbá. Britský hudebník přiznal, že trpí sníženým sebevědomím a depresemi a dochází kvůli tomu pravidelně na terapie. Kromě muziky se zajímá například i o UFO, které údajně viděl už 3x. Nemá řidičák, protože v Londýně je prý tak strašná doprava, že by se tam vůbec neodvážil jezdit. Stejně jako řada jeho pěveckých kolegů, má Robbie svoji oděvní značku a zbožňuje tetování. Je zapsán v Guinnessově knize rekordů. V roce 2006 se mu totiž podařilo prodat 1,6 milionu lístků za jediný den. V roce 2002 získal jednu z nejvíce lukrativních nabídek v hudební historii, když EMI podepsal smlouvu na 80 milionů liber. V současné době se jeho majetek odhaduje na více jak 4 miliardy korun. Robbie se ve velké míře věnuje i charitě. Je například zakladatelem charitativní akce Soccer Aid, během které se každé 2 roky proti sobě při fotbale postaví britské celebrity a britští fotbalisté proti zbytku světa. Robbie hojně zásobuje svoje facebookové stránky, kde má přes 5 milionů sledujících. Fanoušci prý vidí každý den něco z jeho osobního života, takže se nabaží a nehledají další informace. Přitom jim ale ze svého života ukazuje prý jen malou část. Na Instagramu má necelý 1 milion sledujících a činný je i na Twitteru, kde ho sleduje přes 2,5 milionu fanoušků. Už v příštím dílu se přiblížíme kapelu Imagine Dragons, tak nezapomeňte sledovat i další díl Music Spy. Sylvie Miklošová, Evropa 2.